Comissas Rex. Tak pojď ty, děvko. Další práce pro hrobaře. Jak se ten pes jmenuje? Rex. Jdi do prdela. Narvi si to do zadku. Sayonara, vole! K nervozitě není důvod. Jdeme za panem Landovským. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. Musím odpovídat? Dobrý den, pánové. Můžu pro vás něco udělat? Jdi do prdele. Schovej tu bouchačku, jo? Schovej ten zasranej krám! Promiňte, prosím. To by se mi opravdu nemělo stávat. Profík, že? Ne, lovec. Smím se teď pánu zeptat, co po mně chtějí? Jdi do hajzlu a spláchni se. Rozluč se, hajzle! Tak zatím ahoj, pánové. Přeju pěkný večer. Jo, díky. Richarde! Co je? Něco pro tebe mám. Nechápu, k čemu mě bude. No přece, abys měl doma na čem sedět. Nemáš tam žádný nábytek. Bude z tebe mrtvola, hajzle! Víš, kurva, s kým mluvíš? Prosím tě, nevyhrožuj. To byla jen legrace. Udělal jsi pěkně skurvenou chybu, frajere. Rád, že seš volný. Co pak, debile, bojíš se? Hele, nelep se na mě. Hele, vole, kousek ústup, jo? Chceš se objímat? Tak pohni, kurva, jo? Ty seš fakt magor, víš to? Už se kurva úplně zbláznil. Tebe bych nechtěl nasrat. Dívej, čím jsem se dřív živil. Vidíš, tehdy jsem ještě kouřil. To jsem byl s džinou. Jo, dostal jsem tehdy zápal plic a přestal jsem kvůli džině kouřit. Ich mache seinen Wein jedenfalls essig. Bude z tebe mrtvola, hajzle! Richarde, to chceš mít opravdu za každou cenu na svým stole další vraždu? Počkej, Rexy. Jestli hledáš svý suchary, tak mě to mrzí, ale já jsem je snědl. Ty vole, já ti snad zatleskám. Skvěle. Tak cípni, ty buzerante zasranej!